Máte slovo. Hezký večer, milí diváci. Včera dostal 15-letý trest vězení manžel a vrah populární spisovatelky Simony Moniové. Během manželství dlouhodobě psychicky a fyzicky týral. Proč? Když na ní byl citově a finančně závislý. A proč si to tak půvabná a úspěšná žena nechala líbit? Protože byla obětí domácího násilí. Aniž tušíte, takových žen je mezi námi mnoho. S nějakou formou násilí má zkušenost skoro 40% žen. Vzrůstá počet týraných seniorů a výjimkou nejsou bití a psychicky deptaní muži. Najdou ti všichni pomoc u policie a v našich zákonech? Diskutovat máte slovo, ale nejdřív ti z vás, kteří už od rána telefonovali do rádia Impuls. Paní Zkoumalová, kdy je tedy policie schopná té týrané oběti pomoct? Včas? A nebo až ve chvíli, kdy ten agresor pomalu přizabije? O to, jak dalece mu musí být ubližováno? Víte, protože nám třeba napsali divačky, že třeba muž jí psychicky deptá, ale paní Kuncová, já bych přece jenom chtěla vědět, víte, jestli ta policie, ano, i ten zvýšený počet vykázání je právě díky zkušenosti policie a já tímto policii velice děkuji. Ano, já bych jenom chtěla, aby oběti, ženy, které se na nás dívají, tak věděli, kdy jim ta policie pomůže, protože skutečně my máme ty tak... Ono je to z hlediska důkazního samozřejmě to fyzické násilí. Že přeci jenom některým ženám se třeba nepodaří zavolat tu policii. Ono to není zas tak jednoduché, když ta žena je atakována. Já bych ještě právě, vymluvíte opravdu o těch těžkých případech, je to dobře, ale to třeba paní Kukajová nebyla. Vidíte, jak jí to zasáhlo. Ono totiž stačí, když vás agresor tu oběť zmlátí. Ano. Víte, ne každý všechno ví. Myslím, paní Kuncová, řekněte nám, tak se cítí oběť ohrožená, ano. Zavolám policii, policie, dejme tomu pachatele, vykáže. Co to je, jako tak obrátit se na intervenční centra? Tak ten pachatel vlastně, ten má nárok na advokáta ex offo a ta oběť... No, až pokud... Milí diváci, věřím, že dnešní téma, zvláště pro vás, který se tato problematika týká, psali jste si o ní, pomohla a opravdu nenechte si líbit, protože nikdo nemá právo vás urážet, ponižovat a ubližovat vám. Nikdo. Příští týden se neuvidíme, budete mít předávání cen Anděl. Uvidíme se za 14 dnů, ale pozor, zásadní téma. Víte, že v dnešní době se může stát, že nezaplatíte složenku a bude vám exekuován dům. Takže máte zkušenosti s nemorálním, s prostým chováním exekutorů, přihlašte se na telefonu 261 13 7766 nebo na e-mailu máteslovo@česká televize. Bude tady ministr Pospíšil. Milí diváci, já vám děkuji, těším se na vás a vy už víte, že ve čtvrtek máte slovo. Naschledanou.